Lukáš Cingel, který dnes tady bude hrát ve třetí formaci s Pavlíkem, a Kelim Klímou, který se vrací zpátky do sestavy. Máš pokud jste chtěl vyseknout kotouč svému soupeři, ale nakonec ten puk končí za Adamem Brýskalou. A... Znovu Aleš Jergel u kotouče před brankou Lavánset. Petr Kalina, tedy autorem prvního gólu, a hned je tu další! Čas 0:37 před brankou Aleš Jergel. A to je neuvěřitelný vstup na outfieldu do tohoto zápasu. Vedení 2:0. Skvělé rozebrání hraneckých hráčů, dá se říct, že oni se to dá. Stavený Procházkou, Cibulskis, Kubík. A je to více než třídenní pauze, Plekanec. Dobrá pozice a ještě opakovaná střela. Martin Procházka potvrzuje, kdo je nejlepším střelcem Rytířů v této sezóně. Jeho sedmá trefa. Martin nedělá. Tam Blčin dobře pohlídal prostor u pravé tyčky a dopředu jde Kubík s Plekancem. Tomáš Plekanec. Nakonec střel z hodně ostré úhlu. Ještě Adam Kubík a vyrovnává na 2:2. Tak to je skvělý návrat kladenské 59. Hráče, který své první extraligové starty sbíral tady v Hradci Králové v dresu Mountfieldu a potom hororovém začátku v čase 9:12. Kevin Klíma, Filip Pavlík, Okuliar. Čas ještě pozice a krásně našel Kevina Klímu. 11. využitá přesouvka Mountfieldu v sezóně. Čas 12:39. Kevin Klíma pro Hradecky. Sováček. Oproti nahození a pokus o dorážku Berana, ještě jedna otočka, je to přeci jenom 3:3. Tak jak Kubík zaváží tu Metanec. Trečář je Dočin, dostává přihrávku od Kubíka. Plekanec, Dočin. Je oproti nahození a Kladno poprvé. Zdraví z toho Thunder Bay. Tomáš Plekanec jde dopředu a dává gol! Tomáš Plekanec v samotném závěru kladenského oslabení přesně zamířil do horního růžku Kivěhovy branky a v čase 34:46 po téhle kapita. Rybáci naopak vypadají, že se jim teď trošku zasekla ruční brzda. A další přečíslení, Michnáč společně s Klepišem. Jakub Klepiš a je to 3:6! 19 sekund před koncem druhé třetiny. A s Mountfieldem je ta situace ještě vážnější. Poprvé v sezóně tým to tlačí do branky a půjdou to. Jestli máš Martinec nějak zahrbe se sestavou, jakým je na ledě první formace. A ta hned snižuje na 4:6. Marek Zachar přiťukl kotouč Jakuby Lvovi a máme tady další rychlý gól po příchodu z kabin po 40 sekundách. Třetí třetiny. Ty až Filip. A nabízí se mu tam Brodický v dobré pozici a je to 4:7. Kladno dále exceluje v těchto bleskových výpadech přečíslení. 7 branek další vylepšení letošního Maxima Rytířů. Stejně vyřešení. On ubírá jak rozjet celou akci. Zaváží kotouč za modrou čáru a tady se natlačil před Brýskalou. Okuliar nakonec dorážka, která končí golem. Aleš Jirdl, který dal dnes gól na 2:0 už v 37. sekundě zápasu. Teď v čase 56:29 snižuje na 5:7 gól něco z toho zápase. 26, Aleš Jirdl. 4:4, McCormack. Brýskal vyráží, ale tam je Kevin Klíma. A tady je zablokovaná rána Jirdla. Postavil se o to Tomáš Plekanec. Ještě jedna střela, Jakub Plan. Jakub Plan vyrovnává sekundu před koncem na 7:7. Nikomu nepůjčuje kotouč. Až teď McCormack. Kdyby